Já jsem Žuvedýka, dneska Žuvedýku z Minecraftu. Lidi, dneska tady máme další takovej zajímavý simulátor. Vrátili jsme se zpátky do Minecraft Bedrock edice a máme tady Lawn Mower Simulator. Teda ten simulator je v podstatě o tom, že my budeme muset sekat zahradu u různých baráků a za to budeme dostávat zaplacíno. A budeme prostě jako dál pokračovat dál. V podstatě za ty peníze si potom budeme moci kupovat různý banery a vlastně cílem hry je získat všechny banery, který vůbec můžete tady prostě získat, takže v podstatě budeme muset prostě hodně pracovat. Já koukám, že tady máme dokonce takovýhle trak, ty krásný, abych si představil, vůbec nevím, proč tady ten trak je, když v podstatě tady máme potom takovouhle jako tu sekačku na trávu, s kterou tady budeme muset jezdit a pracovat. Jsem to hodně zvědavý, lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte like, když tady bude klasicky řekněme třeba 800 lajků pro to videjko, bude to vážně úžasný a jdem se do toho pořádně vrhnout. Jdeme se ještě kouknout sem, tady máme nějakou ženskou. Jo, on je to klasický ten, a koukám na tohle. Tady teda si můžeme kupovat teda ty banery. Máme teda získat úplně totálně všechny a máme právě získat právě tyhle ty smaragdy. Nebo za ty smaragdy to musíme teda koupit, tak to jsem to chtěl říct. A v podstatě koukám, že jakoby za semínka nebo klacíky, což budou v podstatě jakoby věci, které asi získáme právě z těch z toho sekání. Tak si můžeme potom vyměnit právě takhle za ty peníze. No jsem se na to celkem docela dost zvědavý. Ukaž to, jak na tom sedím. Ježišmarja, to je fakt divný. No a jedeme. Jedeme lidi, jdeme sekat zahradu. Takže vezmeme první barák. Třeba ten, co je mám tady. A jsem na to zvědavý. Hlavně jsem zvědavý i na to, že koukám, že teda mám teda jakoby nedostáváme žádný jako věci. Já jsem si teda myslel, jako, že budeme dostávat jako nějaké jako věci z toho, že jsme to tady jako jako upravili, takhle to jsem to chtěl říct, jakoby, že jsem to tady celý posekal, ale nedostávám z toho žádný semínka nic. Což je docela dost zajímavý teda, abych se přiznal. No ale jsem teda hodně zvědavý teda, co dostaneme jako za to, že tady tím to posekáme. Doufám, že za to dostaneme zaplacíno, jako jestli nedostaneme zaplacíno, tak to bude pěkně na prty, kráso. Hajzláti jedni, jestli mi nezaplatí, tak to jim tady celým vypálím. Ne, prostě jako, ale jako měli by zaplatit, jsem dost zvědavej, hej, jestli dostaneme emeraldy nebo co dostaneme, uvidíme. Šup, tohle teďko se ještě posekám, tak a pokračujeme dál. Myslím si, že to jde docela rychle, jsem celkem příjemně překvapený, že to sekání jde rychle. Přece jenom kdyby to bylo nějaký zpomalený, tak by to bylo celkem na prd. Ale tak chápeme. A počkej, jsem dokonce získal už jako nějaký semínka, vidíte to? Už mám nějaký semínka, mám dokonce i jako sazenice na strom, ale ty třeba jako vůbec jako nepotřebujeme. Za ty si jako nekoupím vůbec nic, takže nevím, proč mi to tady padá. A tak jako OK, nebudem to řešit. Dobré, můžeme tady s tím vlézt dovnitř, nebo ne? Jo, jasný, můžeme dovnitř vlézt. Další semínka jsem dostal, paráda. Vlastně za 32 semínek bychom měli dostat emerald. Takže by to bylo celkem zajímavé, kdyby jsme to nějak potom jako nazbírali a mohli bychom si rovnou vzít ten emerald z toho. Je možné, že dostaneme emeraldy právě za to, že jsem to tady takhle krásně posekal, ale jsem hodně zvědavý, kolik jich dostaneme, protože jestli dostaneme jenom jeden podělaný, tak jim to taky tady celý vypálím. Sranda. Prostě, ale i tak jako doufám, že toho dostaneme jako víc, že to nebudeme muset tady nějak extra dlouho sekat. Oh, nice, jablíčko, paráda. Protože přece jenom víte co, nechceme to tady takhle zdržovat, že jo? Dobrý, posekej to. Ty krásava ta zahrada je strašně dlouhá, hej. Vidíte to, jak je obří ta zahrada, ty krásava. Takovouhle zahradu bych taky chtěl mít baráku, u baráku, hej. Nebo jako v budoucnu, takhle to myslím. To by bylo celkem fajn, hej. Tohle to ještě taky posekáme a za chviličku už to bude, hej. Za chviličku už to máme, ale ještě vlastně ne, koukám, že tady jsem to neposekal třeba vůbec jako, já jsem si myslel, že jsem to tam posekal už takhle, nemám to tady hotový bohužel, a tak nevadí, ale v pohodě, v klidu, nikam se nestresujem, tohoto hezky posekej, je dobrý, že takhle se můžete otáčet a můžete všechno jako taky sbírat. Jenom teda jako zatím jsem nesebral žádný ten klacík, jo, nedostal jsme žádný ten styk, což je celkem zajímavý, protože mi to tam teda ukazovalo, že můžeme dostat styky. Nebo, jako nevím, no, zatím jsem teda jako nic nedostal, takže jsem celkem zvědavý, za jak dlouho dostaneme nějaký ten styk. A jestli vůbec nějaký dostaneme, ty kráso, hele, šup, tady toto ještě posekej a už by to mělo být všechno. Tak, ještě vlastně ne všechno, hele, já už to tady vidím, vejfel, ještě vezmeme jablíčko. Tady před námi, ještě před tím barákem, tady to ještě není posekaný. Posekáme už to tady z té druhé strany, protože přece jenom budeme možná sekat ještě u těch sousedů taky, že jo, takže bychom to tady taky měli celý takhle upravit. Tak, posekej to tady celý. Škoda, že jaká tady není třeba možnost, že si můžete prostě upgradeovat tu vaší sekačku a že můžete mít třeba nějakou lepší. Víte co, že prostě by to bylo docela zajímavý, musím říct, že to by se mi celkem jako líbilo. Že byste si mohli koupit prostě třeba lepší sekačku a nejenom tyhle ty banery. To je celkem škoda. Celkem promarněná šance, abych se přiznal. Ale dobrý, hele, tady jsme to teda posekali a teď jsem teda zvědavý, kolik za to dostaneme. Takže vysedni, dobrý den. Prosím, doorbell. O, dostal jsem za to 2 emeraldy. A tak to je docela dobrý, abych se přiznal. Získali jsme 2 emeraldy. A máme to hotový. Schválně. Jdeme to lidi nějak vochcat, jo? Jdeme to schválně vochcat. Uděláme to tím stylem, že já rovnou zacinkám. A jestli mi to třeba prostě má rovnou dát ty peníze nebo ne. To jsem na féra zvědavý, jestli to se dá vochcat nebo ne. Počkej, co tady vůbec máme, tak já se dokonce můžu i do baráku, jo? A tak to se mi moc jako nechce. Počkej, tady máme tady určitě někde dveře. Říká se tady to pěkně hnusný, hele, doorbell. Nic. Ho to vochcat nejde. Tak to je pěkně na prd lidi. I kdyby mě ještě zajímalo, jestli náhodou to nemám jakoby, jestli to mám posekat jakoby buď u nich. Jo, už na to. Oni se jim to tady najednou celý upravilo. Takže v podstatě já to nemusím sekat tady, ale já to musím sekat možná u nich. Vevnitř, anebo to musím sekat přesně tady, všechno tohleto. Hele, vůbec jako nevím teďko, na féra vůbec teďko nevím, ale radši posekáme všechno, jo? Nebudeme to tady ochcávat, posekáme to hezky všechno tak, jak by to mělo být. Tam dokonce mají bazén! Ooooooh! Se mají docela dobře, ty kráso. No, vy se mají celkově dobře, když jim tady nikdo, myslím si, že si můžou platit zahradníka, že jo? Mně! Chápeme. Dobrý, jak to taky všechno teda posekáme, šup. Přejedeme to tady krásně. A ještě poslední řada. A máme to už takhle krásně hotový, takže super, super, super. Ještě tohleto, tady máme poslední nějaký věcičky. A je dobrý, že aspoň teda jako máte jako ještě bonusový, prostě, že si můžete potom sebrat ty bonusový koiny právě z těch semínek, víte co, prostě to je docela dobrý, jakože v podstatě vy si tady vyděláváte a pak ještě prodáte v podstatě jako trávu, jako jo, víte, jako to je dobré, to si myslím, že je fajn. Tak, posekaný, super. A vlezeme se sekačkou dovnitř a ještě to posekáme celý tady, ty kráso, tady ty keře celý. Posekej to celý, ty kráso. To je hnus. Ať je to hezky upravený, šup. Už to za chviličku budeme mít. Dobrý, takhle. Tato zahrada není zase tak velká, což je celkem super. Teda jako pokud neberu ještě ten předek, jo, ten předek je taky docela dost hnusnej, ale tak v pohodě. Ukaž ten bazén je docela zajímavý. Má nějaký zajímavou barvu, ty krásu, takovou jako nazelenou trošičku. Je vidět, že se o to tady domácí pěkně starají, jako. Pěkně se o to starají, musím říct. Dobrý, tohoto vezmeme ještě. Posekej to všechno. Tady jsem trošičku asi zničil i dveře, no já nevím, možná jsem to tady projel, vidíte, jak to tady chybí. Taký hups. Ale tak, hol, co se dá dělat, nemůžu za to. Beru to všechno, ale dokonce už mám i styk, konečně. To je v podstatě náš první styk, který jsme získali, takže paráda. Hele, tady to máme teda hotový, takže jdeme rovnou ven. A jdem to tady teda ještě jako teda udělat a už bychom měli teda další barák hotovej, podle mě. Tak, posekej to tady všechno. Tyjo, to tady je docela velký teda, abych se přiznal, nečekal jsem, že to bude takhle velký. Musíme to tady celý zprovoznit, nebo zprovoznit, celý udělat. Na féra mě zajímá, jestli to můžeme vochcat, schválně. Můžeme to vochcat zase? Hej, můžem! Fakt, že jo, já tady vepředu jsem to třeba nemusel dělat vůbec. Tak to je docela zajímavý, hej, ty kráso, takže možná stačí jenom to, že to posekáme vzadu u nich? Je to možný, docela bych to klidně ještě zkusil, ale, no dobře, tak dobře, zkusíme to, já jsem momentálně si chtěl koupit jako nějaký ty banery, ale Zkusíme to, jo? Já jsem celkem dost zvědavý, jestli to takhle dá se ochcat nebo ne. Tady tomu tady takhle projedeme, aby se neřeklo. Můžeme vlézt dovnitř, halo? Vypadá to, že asi dovnitř jakoby nemůžem. Počkej, můžu takhle... To jsou jako dveře nebo... WTF? Já jako s tou sekačkou dovnitř jako nemůžu, nebo jako jak to berete? Tohle mě celkem jako triggeruje, protože já s tou sekačkou tam chci vydat, ale to nejde. Bože, ok, tady to jde, paráda. Děkuji, že tady máte otevřená dvířka pro mě. No a jsem na to zvědavý, tady mají dokonce taky bazén, no to je docela jako větší tady, abych se přiznal. Daleko, daleko větší to tady je. Zkusíme to schválit, prostě jen tak jsem tam jako nějak posekat a třeba se mi to automaticky hodí, jakože jo, máš to hotový. Že v podstatě nemusíš to sekat úplně totálně celý, to by bylo hodně dobrý. To by se dalo parádně ochcat, že jo? Musíte být lidi chytrý. Protože mi vždycky říkal děda, že jenom ty blbí se urvou k smrti. Takže asi tak. OK, tady to takhle uděláme. Tady to krásně posekáme a jdeme to rovnou potom za chviličku hned claimnout, schválně, hele. Takhle to tady necháme, tam ty kapradiny nebo co to tam bylo, tak to tam nechám. Kašlu na to. A jdeme to rovnou, potom tady ještě uděláme, dokončíme to tady nějak, plus minus ty kapradiny tady fakt jako nechám. Jenom, že on to třeba ty kapradiny nebude snímat, že by to prostě nám, automaticky nám prostě dal ty prachy a už to nemusíš dělat, třeba jo, hej, já nevím. Je to možný, já budu celkem rád, pokud mi to řekne, že ano, jo. Já budu hodně rád, když mi to takhle řekne, že jo, nemusíš to už dělat. Jdem to schválně zkusit, a je možný, jaký, že třeba ne, jo, že třeba... Ty kapradiny to taky bude snímat, ale tak uvidíme, to se musíme nechat překvapit. Tak, tady bych to teda měl. A ne, já chci projet ven, boha, to je strašný. Tak rovnou vezu i ty kapradiny, když už to tady takhle mám. Bože. A ještě jeden blok, ten bychom taky měli vzít. Tady tenhle ten blok a ok, jdeme ven. Já to jdu schválně odevzdat, uvidíme jak to dopadne, ty kráso, pojď, odevzdej to schválně, prosím. Prosím. Yes! Fakt že jo? No na féra mi to vzalo. Tak to je dobrá ochcávka lidi, to je dobrá ochcávka, paráda. Lidi, ok, teďko, já bych si myslel, že teďko bychom mohli teda jít odevzdat ty smaragdy. Mohli bychom si jít za to teda koupit nějaký ty banery a uvidíme co a jak teda, jo, jestli kolik ještě jich budeme potřebovat těch peněz a podobně, jo. Mě by to celkem jako osobně zajímalo. A nevím k čemu je tady tohle ta dodávka tady, mě by to na féra zajímalo k čemu tady je, lidi, když tak můžete napsat do komentářů k čemu si myslíte, že tady je, hej. Ok, hele. Jdeme teda nakupovat, tady tohoto prodáme. Ještě tohleto, paráda. Tak, máme 11 emeraldů a můžeme kupovat banery, takže tohleto si vezmu, tuhletu zelenou si vezmu, hnědou, děkuji ti, modrá, ok, a víc nemáme, my už momentálně potřebujeme jenom 3 banery? To je jako fakt, je to tak rychlý, jo. Celkem zajímavé, a kam ty banery mám dát, hej? Music credits, to ne, ty banery mám jako někam položit, nebo... Vůbec třeba jako nevím, hej, vůbec to mi třeba nikdo neřekl, jako jo, tak já ty banery hodíme třeba sem, jo. Ty banery, no má tady na féra si takhle hodíme, hele, zelená, hnědá, modrá. Jo, to budeme jako by mít takový znamínko, že v podstatě jsme to už jako skoro všechno udělali. Takže potřebujeme teda 6 emeraldů, aby jsme to teda měli hotový. O to se postarám, to bude jednoduchý. Tady to je celkem docela dost velká teda lokace, to je celkem dost velká lokace, ty kráso. A já tak koukám, že evidentně tady to bude teda nucený bejt posekaný celý. Což teda není moc dobrý, ty kráso, to teda není moc dobrý. Sakra, tato lokace jak sviň. To je fakt obří jak sviň, ty kráso. Ale počkej, já jsem tady teda něco posekal. A mě třeba zajímá, jestli to vezme. Sakra, nevezme. Škoda, já myslím, že to pochčím zase. Nevadí. Hol, co se rád dělat, no. Musím to evidentně, tady tu lokaci musím evidentně posekat celou. Tady mi to asi se vochcat nepůjde, no. Tady to vochcat asi nepůjde. Takže lidi, dejte mi asi chviličku, já to tady posekám a za chvilku jsme zpátky. Já vás ušetřím toho, že to tady jako celou dobu sekat prostě jak magor, jo. Ušetřím vás toho a za chvilku jsme zpátky. Lidi, na féra, jdeme rovnou zkusit teďko, jestli to teda bude fungovat nebo ne, protože jako sice to teda celý nemám udělaný, ale uvidíme. No, nefunguje to, ale to je jedno. Z toho důvodu je to jedno, protože to občas laguje ta mapa, ty krásou, občas se to tak zalaguje. Jedno z toho důvodu, že tady máme tolik té trávy nasekaný, že v podstatě ani nepotřebuji už momentálně tam teďko bejt, protože my si můžeme teďko už teda sebrat všechny ty bannery a jdeme teda koupit, ty kráso. Hele, šup, hodíme tady tohle, tohle a tohle, máme teďko 7 těch. 7 emeraldů, takže si jdeme nakoupit ty bannery a máme to hotový. Takže máme hotovo, ty kráso, máme normálně splněný cíl hry. Se to taky zabagovalo, mi přijde, že ta mapa je nějaká hodně zabagovaná. Takže lidi, já myslím, že tady krásně ukončíme, v podstatě já jsem splnil cíl hry, získal jsem všechny ty bannery. A jo, jako pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like a my se uvidíme někdy příště u dalšího zase simulátoru nebo nějakého jiného pokračování, něčeho jiného. Takže asi tak, čus.